To naše povídání jsme si nějak jako řekli přes Facebook a ty jsi mi tenkrát vzkázala: Honzi, ráda se nechám tvými otázkami překvapovat, když jsem se tě ptala, v čem pojedeme. Takže já si myslím, že uděláme takový exkurs do tvého života. Dobře. Protože nám je jaksi něco společného, to je s tím místem, to musím přiznat. Martina se narodila ve Znojmě, v porodnici. Porodnici ve Tam Znojmě, ano. Dole, ne, já pod kraj zákem, už to bylo nahoře, prosím, v Lesní. Nový. Jo. U Lesíka, nebo jak se Ano, u Lesíka. U Lesíka. Já jsem se narodil právě ne ve Znojmě, ale když mi bylo 9 měsíců, tak se naši stěhovali tenkrát vagónem z Ústí nad Orlicí a zakotvili ve Znojmě a oni ještě, když tam zakotvili, tak nevěděli, kde budou bydlet, ale naštěstí se našla dobrá rodina a oni je ubytovali na Pražské, nahoře. No ale pak jsme bydleli na Gottwaldově, téměř na nádraží kousíček, jo. A tak to je to, co nás spojuje. A vlastně tady někde začneme. Vy jste nebydali přímo ve Znojmě. Ne. Moje rodina žila a doposud žije v Novém Šaldorfu, což je vlastně vesnice, která je oddělená od toho Znojma pouze protékající řekou Dyjí. Takže my jsme byli, k nám zajížděla městská hromadná doprava z města, ale ten venkovský ráz toho života to vlastně byl, protože tam už byly zahrady, tam už byly pole, za kopečkama kousek Rakousko, takže vlastně tou jedinou hranicí mezi městem byla ta tekoucí řeka a my jsme si ale i přesto mohli užívat vlastně venkovského života. No, protože to bylo kousíček. Když bys vzpomínala na to dětství, a myslím si, že ráda vzpomínáš z těch rozhovorů, který jsem si přečetl, tak na to místo, kam patříš, ráda vzpomínáš a dokonce mám pocit, že to vlastně nezmizelo z toho tvého pocitu, že to je tvůj domov. Je to tak? To ne. Já si myslím, že to je jako velmi cenný, když člověku nezmizí pocit domova, i když ho vytvoří po cestě životem někde jinde. Já mám samozřejmě teď domov tady, kde mám svou vlastní rodinu a vlastně až když jsem poznala svého muže, tak jsem začala říkat, když jsem odjížděla z Moravy, jedu domů do Prahy. Já jsem do té doby Prahu jako domov necítila. Domov máte vždycky tam, kde máte ty nejbližší. Ano. Ale to, co mi zůstalo z té domoviny nebo z toho rodiště, je velmi silný to pouto, protože moje maminka vždycky říkala, že nesmím jakoby zapomínat na to, odkud jako přicházím a že se tam mám často vracet, aby ani to rodiště na mě nezapomnělo. Takže já to tak jako vlastně docela harmonicky přiživuju pořád ten vztah. A teď třeba nedávno, je to 14 dní, kdy jsem právě ve Znojmě, ve svém rodném městě, křtila svoji poslední knížku, protože jsem si říkala, že si ta knížka jakoby zaslouží mít ještě jeden křest, nejen tady ten pražský, ale ještě ten moravský, protože ta knížka se velmi dotýká Znojma, mého dětství ve Znojmě. To jsou ty skleničky v nebi, ano, ne? To jsou ty skleničky v nebi. A byla jsem až jakoby vlastně dojatá a pohnutá z toho, jednak kolik lidí na ten křest přišlo, protože jsme očekávali 80, přišlo jich 150. A ta atmosféra toho večera byla tak milá a tak jakoby pěkná, že ačkoliv se říká, že doma není nikdo prorokem, tak já jsem trošku prolomila vlny a cítila jsem se tam zase dobře. A nikdo na mě nehleděl skrz prsty, že bych to někam jako dotáhla. Jsi přijela z Prahy. No, že přijela Pražačka nebo něco takového. A vlastně jsem si říkala, tak takhle to má být. Jako vracet se občas do toho domova za těmi rodáky, protože cítit tu píchu jejich bylo pro mě povznášející. No. Vidíš, že to je zajímavý, cítit jejich píchu. Oni na tebe byli hrdí, tak proto asi tě mají rádi. Ano. To je asi důležité. To bylo důležité. A teď se zastavíme u těch lidí, kteří tě měli asi nejraději, to znamená rodiče, příbuzní. Tam byl vliv té rodiny asi dost silný. To není jenom barák nebo místo. Ne. To jsou lidi. To jsou lidi, no. To byl tatínek, o kterého jsem bohužel velmi brzy přišla. Ve 20 letech umřel, v mých 20 letech umřel, v den svých 50. narozenin. A tudíž velmi brzo.
Ale tatínek byl učitel hudby právě ve Znojmě na Lidové škole umění, učil housle. To bylo na Hraničářů? Nebo... Ano, pohraniční stráže. Já jsem tam chodil do housle. A kdo tě učil? Míča. Tatínkův kolega ještě. No. Takže to byla taková... Tatínek byl taková měkká duše, takový jako ten rodinný umělec a trošku, nechci říct bohem, ale některým věcem viděl víc pod povrch. A maminka učitelka té doby, v tom čase ředitelka mateřské školy, takže generál každým coulem. A já mám takovou vtipnou historku, když tam poprvé přijel můj muž, tak říkal, to je zvláštní, ta tvoje maminka furt všechno říká do rytmu. A já jsem si to nikdy neuvědomila, ale ona třeba nás pozvala k obědu, že už je, a když jsme si sedli k tomu stolu, tak ona řekla, dobrou chuť, z té školky na ty děti pořád tak jako je držet v tom rytmizování toho času, tak s náma takhle, a mě to nikdy jako nepřišlo, až to pojmenoval ten člověk z vnějšího jakoby okolí. A tak to je moje maminka, která žije zaplať pánbu dodnes, a každý ten z mých rodičů měl své rodiče, a to je právě ta... To byl ten dědeček, akademický malíř? Ano, akademický malíř Antonín František Stehlík, to byl tatínkův tatínek, a maminčin tatínek byl děda Palát, což byl zemitý zemědělec, který se přistěhoval vlastně do Nového Šaldorfu při odsunu Němců. Ano. Z Vysočiny, naučil se dělat víno, naučil se zacházet s vinicemi, s lisem, se vším, a byl to takový ten opravdu zemitý člověk, který se vyučil jako dřevorubec vlastně. A takže v těchhle dvou absolutně protichůdných, názorově naprosto odlišných jakoby domácnostech já jsem vyrůstala, protože když naši jeli s cymbálovkou hrát, tak nás střídavě hlídal jeden děda nebo děda s babičkou v ateliéru, tam se nesmělo na nic sáhnout a vonělo to tam těma barvama. A když jsme byli s dědou na statku, tak ten vlastně nehlídal, ten tam s náma tak jenom jako nějak jako byl a nechával nás žít. A vy jste to přežili? Děti přežijou úplně všechno, jako to se nebojím. A vlastně v těchto otevřených nůžkách těch dvou světů já jsem vyrostla a z každého jsem si, myslím, jakoby odnesla něco podstatného do toho života. No třeba mě napadlo, kromě té muziky, která bylo v rodině malování, nenapadlo tě, neskoušela si malovat? Zkoušela. A když teď vidím svého vlastního syna 14-letého, jak se taky pokouší, jak se v něm probudili, protože geny nevyčuráš, že jo, ty prostě se v tou generací nějak míchají dál, tak v tom se taky probudili teď sklony a velká touha potom malovat a potom výtvarničení. A chodí do všech možných kroužků a přípravných kurzů, protože ačkoliv je v 8. třídě, jak si vysnil, že bude nějakou uměleckou školu, tak já tak jako zpozdálí to sleduju a říkám si, kéž by se to ještě za ten rok a půl změnilo. Ale já jsem tuhle snahu taky měla, ale mí rodiče byli ke mně velmi, nebo ne velmi, ale tak jako zdravě kritičtí. A zavčas mi řekli, tohle ne, to umíš moc málo na to, aby si v tomhle oboru prorazila. A já jsem za to jako vlastně vděčná, protože já si myslím, že rodič je mimo jiné na světě taky proto, aby těm dětem dal nějak, on je má nechat jít po té cestě, ať jdou, kudy chtějí, ale ze začátku je má nějak trošku ukorigovat v tom, aby si nemysleli, že ten svět je tady pro ně. Jo, oni mě jakoby zaručili, že jsem tak moc krát v životě nepadla na držku, protože se tu sebekritičnost do mě vlastně jako nějakým způsobem vpáčili. To si myslím, protože třeba to soudím z té tvé otevřenosti, kterou obdivuju, jako protože to není snadné někdy hovořit o věcech, které jsou méně příjemné, ale ty to zvládáš. Prosím tě, ale tak ta muzika. No a muzika, já jsem prošla Lidovou školou umění ve Znojmě. Prvně jsem chodila do baletu, protože každá holčička chce mít ty bílé silonky, a já, jak jsem vlastně dodnes docela velká žena,
tak už tehdy jsem jevila známky toho, že budu velká žena. A pamatuju si na jednu situaci, nebo takový, jako mám takový mžik, kdy tatínek, protože tam učil v té samé lidušce, kam já jsem chodila k té tyči zvedat ty nožičky, tak pak přišel do té šatny a koukal se přes ty okna do toho sálu a přišel do té šatny a řekl: Martinko, já myslím, že tě z toho baletu odhlásím. A já jsem jako v té první třídě vůbec jako nechápala, proč, že mě to docela baví. A on tak schovívavě řekl: podívej se, už jsi tam největší. A já jsem opravdu, když jsem pak jako s odstupem let uviděla tu fotku z toho prvního absolvovaného roku baletu, tak byla taková řada drobných holčiček, povětšinou blondýnek, taková řada, ze který vybíhal takový jako takový hrbol, poměrně větší a silnější, než byla ta řada těch holčiček, a zase to ukončovala řada holčiček. Takže až vlastně s odstupem doby jsem pochopila, že tatínek řekl, že tohle nebudeme tam jako vůbec zabírat místo lidem, kteří by to mohli třeba někam dotáhnout. Že jo? A přihlásil mě na zpěv a na klavír. A zpěv dobrý, to tam jsem chodila moc ráda, protože ono to vždycky, to dítě tam chodí rádo podle toho, jestli je ten pedagog, který ho vede, baví nebo nebaví. Hmm. Takže já jsem chodila za paní učitelkou, která mě pro ten zpěv nadchla, a jako postupem doby, až když jsem začala studovat herectví, jak jsem pochopila, že vlastně zpěv učit vůbec neuměla, že mě vlastně úplně špatně posadila hlas, a že byla klavíristka, ale protože neměl kdo zrovna učit zpěv, tak to dělala ona. Ale tam jsem chodila moc ráda a klavír, ten jsem trošku šulila, protože mě to nebavilo, ten drill. Já vlastně nic, co je spojeno s drillem a s nějakým jako povinným, nemám moc... Ani jako, Mozart? Ne. Já se myslím skončila u nějaký pro Elišku a možná romantický klavír Jiřího Maláska. To byl můj vrchol, jako co jsem byla schopná. Pak jsem to zúročila samozřejmě na střední škole, protože jsem studovala pedagogickou školu, kde byl klavír povinný. Ale dneska jsem schopná ve třech tóninách doprovodit děti, když hrajou na fletničky koledy o Vánocích, ale jako na nějaký velký umění to jako nevypadá. No ale zpívala jsi. Zpívala si, já zpívala jsem s cymbálovkou. Cymbálovkou, to jsem právě... Zpívala jsem asi od svých 5 let, kdy jsem pochopila, že to je pódium a že si tam mám stoupnout a zpívat, tak už mě naši brávali sebou. A pak se založila malá cymbálovka z dětí, vlastně těch dospěláků, a s tou jsem zpívala až do nástupu na vysokou školu. Tam jsem pochopila, že už tenhle zájmový útvar musím opustit, protože to nešlo sedět na dvou židlích už. A ze Znojma je 66 kilometrů do Brna. Ano. A ty ses tam ocitla bez problému, ses dostala na jamu. No, ono to bylo takovou zatáčku ještě, protože já jsem původně chtěla jít studovat speciální pedagogiku. Já jsem nějakým způsobem chtěla zůstat u toho učitelství. Taky jsem doma nic pořádného jiného neviděla, že jo, oba dva učitele, takže jsem si říkala, tak já budu taky učitelka. Ale vlastně ty prázdniny těsně před tím maturitním ročníkem jsem jela na takový tábor dětí, kde už jsem dělala instruktorku. A byl tam nádherný kluk, jak jinak, vždycky se v mém životě v takových meznících různých objevují nějací kluci, kteří měli nějakou výhybku v životě. A tenhle ten člověk, charismatický, nádherný, zajímavý, takový ten, jak si představuješ v těch devadesátkách toho intelektuála, měl ty dřevěné korálky na rukách a tady měl křížek a nosil ty kristusky a opeho to vázně. A on mi řekl, že jde studovat režii na jamu a že už je přijatý. A já jsem si říkala, ty režisér, no tak to je bomba. Do té doby jsem v životě nebyla v divadle, neměla jsem o divadle ani páru prostě. Jenom mě to jako fascinovalo, že to je tak jiný obor ke studiu, že to musí být úžasný. No ale pardon, není to krása, že to přiznává. A on mi prostě řekl takhle jednou u táboráku, že na jamu otevírají skvělý obor, ve kterým bych se určitě našla, že to umím s těma dětma, že tam otevírají dramatickou výchovu, čímž bych se vlastně obloukem vrátila k tomu, že bych třeba na Lidušce mohla učit dramatickou výchovu děti. A já jsem si říkala, no tak to je přesně, to je to, sladím tu pedagogiku a trochu toho teda tady tohodle kumštu a bude to. No takže jsem se s tatínkem a s Warburkem jeho rozjela do Brna.
Na den otevřených dveří na jamu, který jsme přesně o den minuli. To už bylo zavřeno, jako jo. Takže, ale tatínek, protože řekl, že když už teda tím Varburkem jsme těch 66 kilometrů do toho Brna dorazili, takže se tam má mít aspoň zeptat. Takže jsem vyšla nahoru do té budovy bývalého gestapa, že jo, což no. nese furt ta budova v sobě, v těch černých mramorech. Tak jsem tam vešla a na studijním oddělení mi taková milá dáma vlastně dala další výhybku v životě, protože mi řekla, že se dramatická výchova ten rok neotvírá, že pouze v sudých ročnících, v lichých ročnících, ale že jsem pěkná, vysoká, ať to zkusím načinout. No, a tak já jsem šla dolů zase do toho Varburku a řekla jsem, tak jo, tati, oni to nebudou otevírat tady to, co jsem chtěla, ale otvírají činohru, to je herectví. A já vlastně bych to asi zkusila, budu herečka. Tak tatínek to jako nekomentoval, přijeli jsme domů a tam vznikl poplach, protože rodinná rada, složená z dědečků, z babiček, z maminky a tatínka se usnesla, že vlastně teda mi nebudou bránit v těch snech za podmínky, že, protože ty talentovky jsou brzo, že jo, ty jsou někdy v lednu, že si jako druhou vysokou školu dám nějakou normální. Takže já jsem si tam tu speciální pedagogiku v tom Olomouci napsala. Čím jsem měla splněno a potom teda babička ostražitá naznala, že na takovou školu přece nemůžu bez přípravy a začali ve svých usmolených diáříčkách hledat nějaký kontakt na někoho v Brně. Koho máme v Brně, tehdy zazněla věta, kdo by nám tu Martinu na tu školu mohl jako připravit, protože děda řekl, že i jeho na Akademii výtvarných umění prostě připravoval někdo, že to není jen tak jako. No, takže našli někoho v tom diáříčku, nějakého novináře z Rovnosti, který řekl, já mám jednoho kamaráda, on se nikdy jako herec neproslavil, ale dobře učí. Takže za tím člověkem do Brna Komína jsem od toho dne každý týden o víkendu jezdila, bydlela jsem u nich v brněnském bytě a on mě vlastně půl roku víkend co víkend připravoval na talentovky, na tu školu. A já se tam prostě dostala. Takže já jsem vlastně, já jsem pochodila do divadla jenom ve Znojmě, když náhodou přijel někdo tam z Prahy. Tam je hezké divadlo. Tak jsem se byla párkrát podívat, mnohdy jsem tomu vůbec nerozuměla, protože když jako 17-letý holce s nulovým životním a světonázorem předestřete hru, kdo se bojí Virginie Wolfové, tak jako vidí Barťáka a paní Wilhelmovou Gábinu, ale vlastně víc si z toho nepamatuju. Takže já jsem se vlastně o divadlo jako takové začala zajímat až v momentě, kdy jsem se rozhodla, že teda zkusím tu herečku. Takhle to jako jednoduché. No, ale já si myslím, že to je o životě. No. Ale ono někdy, já už mám vyzkoušeno v životě, že oni ty konstrukty nefungují. No. Že když je člověk tak strašně urputný, a já to vidím třeba teď na studentech, když učím na DAMU herectví, a vidím, že když má někdo vytvořený nějaký moc velký životní konstrukt a má to všechno v těch diagramech a v těch rovnicích naplánováno a tak strašně si zatím jde, že tam prostě se ta překážka vždycky nějaká jako z té křeče a z té ambice, tam vždycky nějaká vznikne. Když k tomu přijde člověk jakoby takhle jak k facce za blbý slovo, tak vlastně je to účinnější a důraznější. No a z toho vyplývá pro mě další otázka, co je vlastně na tom herectví nejdůležitější, jako předpoklad, jo. Jestli je to talent píle, tam musí být taky dobrá paměť, jo, protože to je všechno k tomu jako patří. Když se podíváš a už jako pedagog, co vidíš jako to nejpodstatnější? Aby to byl herec skutečně s perspektivou, s tím, že bude úspěšný, nebo dejme tomu, že bude skutečně schopný herec. Je tam několik faktorů, který jedinec není schopen ovlivnit. Mm-hmm. Ta píle je samozřejmě jasná, ale píle jako taková je potřeba téměř ve všech oborech lidského konání, pokud v nich má člověk za něco stát. Ale v tom herectví jsou faktory, se kterými se prostě člověk narodí a které nejdou naučit. A nejdou do těch lidí ani nějakou, žádnou zázračnou pedagogickou metodou dostat. A to je, ten souhrn těch talentových předpokladů má v sobě samozřejmě určité charisma. A to je součinnost všech těch věcí, které člověk do té doby tím životem pozbírá. Mm.
to je nějaká matice těch zkušeností a těch vůní, věmů, prožitků, které člověk jakoby otevře. Pardon, ten herec musí být vnímavější o něco víc? Absolutně. A ta schopnost vnímat ty věci je dalším předpokladem. Mít otevřený ty senzory. Ono je to někdy... Já jsem šla sem od toho auta, který jsem složitě zaparkovala a míjím takový dva kluky, padesátníky, kteří seděli u Vietnamce tam na kandelábru a popíjeli pivo. Člověk k ním přistupuje s nějakým předsudkem, že jako proč tady sedíte, kluci, a plentáte to pivo z té plechovky. A prošla jsem a oni jenom, ten jeden se osmělil a řekl, mladá paní, a tak jsem se tak zastavila a říkám, jejda, tak buď mě poznali, a nebo to budou chtít peníze nebo něco takového. A on jenom řekl, máte krásný vlasy. A já se tak zastavila. Teď jsem se na toho kluka podívala a on měl úplně stejný vlasy jak já. Měl takovouhle řepu, měl tu fluoreskující vestu. A já říkám, tak jsme dva. A vlastně v momentě, kdy člověk to jako nepřejde, kdy to zavnímá a zavnímá charakter toho člověka, který teď na mě promluvil, tak to je ta otevřenost vůči těm věmům, který já si ale musím ukládat do nějaký databanky emocionální, kterou v sobě mám a někdy ji použiju. No a pak je to samozřejmě bezesporu ten talent, ale to není ta schopnost opičit se nebo napodobovat, opakovat stokrát jednu věc. Ten herecký talent je, já to mám sama pro sebe pojmenovaný tak, že je to určitá lidská hloubka, kterou na té škole my se snažíme těm studentům naučit je manuál, jak tu svoji emocionální a lidskou hloubku vlastně zviditelnit na tom jevišti. Jakýma prostředkama ji přivést, vlastně ji zvizualizovat, ji zviditelnit to, že jsem smutná. Já si to můžu stokrát myslet, stokrát jsem jakoby bytostně smutná a stejně na tom jevišti ten divák to z toho jeviště ze mě neucítí. My je naučíme, jakými prostředky ten smutek sdělí. Protože každá emoce se dá nějakým způsobem sdělit. A to tělo je nástroj, skrze těm divákům to doputuje. Netrpí tím ten herec někdy? Neznamená to jakési vypětí právě emocionální? Ono asi něco je to, je to ta, ten emoční, tvůj emoční jakoby svět je tím hodně masírovaný mnohdy i otřesen. Proto třeba spoustu starších herců říká už dost, už stop. Pokud mají zdravý sebevědomí, tak vědí třeba kdy přestat. Kdy už si s tím jakoby nechtějí zahrávat. Ale ono je to taky jedinec od jedince. Já jsem schopná si takzvaně nenosit práci domů. Jo, jsem schopná té duševní hygieny, že sice hraju představení, ve kterém třeba pláču, někdo mě kope do břicha, znásilňuje mě, nebo jsem naopak zlá, hnusná, jdou zo mě nějaký spodní proudy, ale já prostě v šatně svíknu s kostýmem i tu roli. A vím, že je to ta role, kterou tam zamknu do té šatny a jdu. Můžu si se zeptat na to, co ti pomáhá, to, že to takhle dokážeš? Protože si myslím, že všichni to nedokážou. Nedokážou. Výbava z dětství. Výbava z dětství, stokrát slyšená věta, to ještě nic není. Aha. Až se vdáš, to bude dobrý. A neustále mě, já tomu říkám styk s podložkou. Jo. Já prostě vím, že kolem mě se dějou daleko horší věci, než to, že já si teď nesu roli domů. No to je kravina, nebo opravdu kravina. Nenosím domů. Protože mezi tím jedu nakoupit, přemýšlím, jestli máme doma mlíko, protože ho pijou na žízeň a ne na chuť. Jako ten život se skládá ze spoustou jiných věcí a já opravdu nejsem umělec jako 24 hodin denně. Martino, teď se vraťme ještě k té tvé škole. Škola je jedna věc, to s nám osvětlila, já ti za to moc děkuju, je to pro mě spousta nových postřehů. Co ale to herecké prostředí s tebou dělalo jakoby fakt s člověkem? To není jenom škola, že jo, stát se hercem, to znamená dostat se do skupiny lidí. Samozřejmě ten vnější svět se na herce často dívá přes prsty, že kdo ví, co dělají, že jo. Chodí do těch hospod a užívají si, protože po představení kam by jinam šli.
Tak to je jedna rovina, že jsme takhle vnímaní, že vlastně žijeme tím bohemským životem. Mnoho herců i z mého okolí mají tak jako normální a běžný osobní život, že by se mnohdy ti lidé divili. Jako. Kdyby třeba byla nějaká webkamera, konkrétně třeba u nás doma, kde my jsme herecká rodina skrz naskrz, tak by koukali, jak prostý a normální život vedeme. Ale možná už i tohle vnímání herců pominulo. A teď je spíš třeba pro mě daleko problematičtější vnímání naší profese, a to je v kontextu toho světa a doby, ve které jsme se ocitli. Trošku to začala covidová doba, kdy nás lidi posílali dělat normální práci, běžte si zkusit pracovat rukama, a já jsem tehda na jednu, já na to velmi málo reaguju na sociálních sítích. No tak to myslím doporučil i pan prezident, ne? Ano, on je v tom vyzval vlastně v téhle, strašně, v štvanici na intelektuály, a vlastně mě tam nějaká paní napsala, že by mě poslala k lopatě, že bych se přestala starat právě jako o ty věci, o kterých jsem se na té sociální síti stavila. A ne, vlastně to už bylo právě v rámci uprchlické vlny z Ukrajiny, kde jsem podporovala, protože jsem to udělala, tak jsem to tam dala, a ona mi napsala, vás bych poslala, vy herečko, k lopatě. A teď mě svrběl ten palec samozřejmě, protože jsem si říkala, nebudu se do té diskuze jakoby v tom online prostředí pouštět, protože vlastně diskutuju s anonymem, ten člověk nemá tu odvahu stát proti mně a říct mi to. Ale paní, která mě posílá k lopatě, tak jsem, pak jsem jako řekla, ne, já ji odepíšu. A odepsala jsem ji tehda a jsem na to dodnes hrdá, protože jsem jí napsala, mýlíte se, já jsem u lopaty vyrostla, k lopatě se kdykoliv vrátím, protože to s ní stále umím. Mám jich několik i doma. Ale obávám se, že vy mě na jevišti Národního divadla nezastoupíte. A to je právě to, to není nafoukanost. To je jenom respekt vůči tomu, že já respektuju člověka, který mi přijde opravit čerpadlo. A jsem schopná mu upéct buchtu, kuře, jsem na něj milá, jsem strašně šťastná, že přišel, že to umí, protože když to otevře to čerpadlo, tak pro mě je to španělská vesnice. A já mu za tu jeho práci a zaplatím. A respektuju to, že tohle dokáže. A jsem strašně ráda, když to má i někdo vůči mojí práci. Protože pak, když někoho takového na toho jeviště třeba postavíte, konkrétně v tom Národním divadle, kde máte k prvnímu divákovi daleko, já nevím, třeba 20 metrů a dalších x metrů je za ním a nad ním kotel, a nad náma a pod náma, tak ti lidi vlastně úplně znejistí, a teprve v ten moment, kdyby měli promluvit před tím vyprodaným Národním divadlem a říct jenom jmenuji se František Novák, tak by pocítili na vlastní kůži, že to není jen tak, že nejsme ti kašpárci, kteří si tam jako pobíháme a vyděláváme neskutečný peníze. Takže ten respekt, který, to mě vlastně na tom nejvíc vadí, že se nerespektují ty jednotlivý umy lidí kolem mě. A pak potažmo i moje. A oni to samozřejmě trošku tohle mi nabourávají, tenhle ten můj, tu mou touhu, někteří kolegové, kteří vlastně nejsou respektováni hodní. A i takoví jsou samozřejmě na světě, kteří... Ale tak to i instalatér, každý dobrý, mně se stalo, že mi teď zavedl vodu do digestoře, takže jsem zatopil sousedku a byl to odborník. No, jo, jasně. A vystudovaný instalatér, že jo. Ale vlastně tohle je vlastně pro mě na tom herectvu jakoby nejpalčivější. To, co teď já pociťuju, ten problém, protože v momentě, kdy se třeba herec postaví, že něco chce zviditelnit tím, že je on sám viditelný, tak se třeba postaví někde a řekne, já si myslím, nebo volím tohle a tohle. Stojím za tímhle a za tímhle, za touhle vlastně veličinou, tak vlastně je dehonestován. Ano. A proto už se čím dál tím méně herců bojí do toho jít, cokoliv podpořit, protože vlastně jste hned očerňován, co jste za to dostal. A přitom já třeba, když se mě někdo zeptá v případě nějaké volby, ať už politické nebo čehokoliv,
Tak teď jsem se k tomu dostala zrovna na nějaké besedě, protože s tou knížkou, která vyšla, tak obrážím různé besedy se čtenáři. A té politice všudy přítomné se nevyhnete. Takže tam zešel taky dotaz, jako jak se dívám na tu péči třeba o uprchlíky z Ukrajiny. A já jsem vlastně na to odpověděla. A teď promiň, že jsem zdlouhala, jenom mě to teď tak povídej, jako napadlo. Je to velmi zajímavý. Já že... si upravím mobil mezi tím, protože já jsem si ho zapomněl vypnout. To vidíš. No. Ale že je důležitý to nebrat jako z toho globálu, ale nás lidi taky nebere jako nikdo z globálu. Pojďme se jako my, lidi jako jedinci, k tomu postavit v těch možnostech, které máme my jako jedinci. Tudíž já mám jednu přítelkyni vzdálenou, která je samoživitelkou a když je v nesnázích, tak já jsem tady pro ní a vím, já jí nedám peníze, ona je ani nechce, protože je to hrdá žena, ale řeknu jí, mám pro tebe skvělou brigádu, nebo se zeptám, nemáte tady místo pro ní, ona by potřebovala, protože má malý dítě od 15 do 18 a takhle se těm lidem snažím pomoci. Stejně tak, jako když chodím už 15 let na kosmetiku k ženě, která jsem před 15 lety přijela z Ukrajiny, pracuje tady, zabydlela se tady, má tady rodinu, všechno a teď za ní začala jezdit rodina. Prchali z toho Charkova, já nevím odkud všude, tak tam já jsem taky těm konkrétním tvářím, těm konkrétním lidským duším jsem šla a pomohla jsem. Jedním jsem dala oblečení, protože ti neměli nic, druhým jsem pomohla sehnat byt a třetí rodině jsem pomohla sehnat zaměstnání, protože zrovna byli z uměleckého prostředí, takže jsem věděla kam s nimi. Měla jsem tu možnost těm konkrétním bytostem pomoct. A tohle, když udělá každý kolem mě, tak není třeba... tak není vůbec třeba tady nějakou globální pomoc zastřešovat, protože se přece k sobě chováme jako lidi. A tohle mě hrozně pobuřuje, že vlastně stát to nemůže obsáhnout. Ta instituce to nemůže jako nikomu nařídit, to lidství. Je, teď jsi mi mluvila z duše, protože to si myslím, že je nejhorší zlo, ale to myslím, že působí sociální sítě, ano. Že pěstuje představu v lidech, že někdo to má zařídit, no. Jo. Jako bychom my neměli nějakou svoji vlastní odpovědnost. Ale vraťme se k divadlu. Když jsi se postavila poprvé na Prkně? No, to bylo vlastně v roce 1996, už na začátku třetího ročníku na JAMU, jsem stála na Prknech, která znamenají svět, a to v Mahenově činohře v Brně, mm-hmm. kde jsem vlastně odpremiérovala tehdy ještě co by studentka hlavní roli v inscenaci Jenufa od Gabriely Prajzové v režii Zdenka Kaloče. A to byla vlastně moje první profesionální hlavní role v takhle velkém divadle. A tam jsem vlastně velkému divadlu podlehla. Tam jsem nějak ucítila, že je velké jeviště, Že to chci, že nechci do klubu, že nechci do undergroundu, že chci tu velkou maníru a ten velký prostor. A od té doby vlastně se po velkých jevištích pohybuju. No a pak je 99. rok, kdy jsi byla nominována, ano. na cenu Thálie. To bylo taky za hlavní roli. To byla Blanka Kastilská v Králi Janovi a to bylo takový zvláštní, to já už jsem byla taková jako rozkročená mezi Brnem a Prahou. Tohle byla moje poslední inscenace, kterou jsem v Brně dělala a všichni už věděli, že odcházím do angažmá do Prahy, o což jsem se teda v Brně dovolila. Šla jsem se slušně zeptat, jestli to nevadí a oni to nějak jako čekali. Takže mě pustili velmi a vlastně vyprovodili s přátelstvím. Ale já už jsem vlastně ten nominační večer zažila v momentě, kdy už jsem v Národním divadle zkoušela. Takže já jsem tu cenu chtěla dostat pro to Brno. Ale už to, že jsem se tam objevila tehdy na těch Thálích, bylo jako vlastně, maminka tehdy řekla, to je dobrá vizitka, že začínáš takhle. Takže, no. Takže jako vizitka byla hozena, i když jsem jí vlastně neproměnila tu šanci, ale ta nominace sama o sobě byla pro mě jako v tu důležité. Dobu velmi důležitá. To jsi byla mladá herečka a vlastně ve spoustě věcech asi ne tak zkušená ještě. Vůbec, jako
Já jsem vůbec nevěděla, co dělám, kde jsou ty zákoutí té profese, kde je to řemeslo. To mladý herec je jako vlastně jeden velký put a instinkt. No, ale tak to je možná to krásný, no. Protože hraje i ty mladý představitele, hraje ty mladý hrdiny a to je vlastně, to úplně odpovídá, to se ano. vlastně rýsuje jako k sobě, jo. Takže tam nějaký velký řemeslo, tam musíš mít řemeslnou výbavu, samozřejmě nemůže člověk si šlapat na jazyk, musí se umět hýbat, musí mít propojený tělo s hlasem, ale jinak všechno ostatní je jako dílo náhody, no. Poprvé před kamerou. To bylo také v Brně. To bylo v Brně a to bylo velké, velké štěstí, že jsem vlastně poprvé před kamerou stála před režisérem Moskalikem. Mm-hmm. A to byly četnické humoresky, aha. to mě bylo 21 let a byla to ta řádová sestra. A pamatuju si z tohoto natáčení, mám úplně všechno vymazáno. Dokonce jsme se teď v létě vypravili s rodinou na takový výlet a já říkám, jejdamane oslavany, ten klášter, tady jsem něco točila, tady jsem někdy... A až tam na tom místě jsem si uvědomila, že tam se točili ty scény toho kláštera. Ale tam vznikla jedna situace, kdy já jsem točila snad jeden z prvních záběrů toho natáčení. Pan režisér za mnou přišel, já jsem byla úplně rozklepaná a on říká, tak tady budete, Martino, sedět v té lavici kostelní, pak si kleknete, pomodlíte se a odejdete a my na vás uděláme takový krásný detail na ten váš čumák. A já říkám, no tak na tom není nic těžkýho, pomodlím se, dám se, pnu ruce. No a pana režiséra se tak rozčílila tímhletím, co jsem tam provedla, že mu vypadly zuby, jak zařval od té režie, protože já jsem měla, prosím vás, gelový nehty. Já jsem si prostě jako před tím natáčením nechala udělat nehty, protože jsem chtěla být pěkná a vůbec mi nedošlo kravce, že je pěška z kláštera v roce 1906 nemůže mít gelový nehty s francouzskou manikúrou. Takže se to natáčení jako zastavilo. Teď v Oslavanech u Brna řešili asi 4 lidi, jak mi to z těch nehtů dostat dolů, což samozřejmě vůbec nešlo. Takže jeli koupit do drogerie do Oslavan nějaký pilník. Celý se to zdrželo asi na hodinu. Oni mi ty gelový nehty spilovali úplně na co nejmenší, no řešila jsem to pak asi půl roku ty nehty moje, protože mi je úplně zničili, že jo. A vlastně řekli, půjde ze zahrady, ona jde v tom obraze předtím ze zahrady, mm-hmm. takže jí to, namočte jí to do hlíny, ty ruce. Takže mě ještě namočili ruce do hlíny, abych při tom sepnutí rukou měla tady vlastně všude tu hlínu ty, a nebylo to vidět. Takže jsem takhle rozzuřila Moskalika. Ale vlastně dodnes, to je absurdní, že první věc, kterou jsem kdy v životě natočila, dodnes je to nejsledovanější seriál, který kdy kdo od 90. let natočil, kdykoliv je v televizi, jakože je v televizi hodně často, tak mám zahlcenou schránku, jak mailovou, tak na sociálních sítích pozdravy. Jak jsem se jako nezměnila, no tak na to já si tak jako vouskala říkám, no jako sakra jsem se změnila, ale vlastně má to neustálej ohlas s novýma a novýma generacema, který se na ten seriál dívají. Takže mi dorůstá neustále diváctvo. Já jsem se na to taky díval. Tak, a čemu dáváš přednost dneska? Co, divadlo nebo film? A ty jsi taky hrála nebo hraješ v seriálech, že jo? Tam ty seriály. Ano. Já to tady mám vypsaný, produkce Televize Nova v redakci. Ano, ano. Pak je tam ta Slunečná. Tvořila si tam dvojici, že jo? S Norbertem. Takže... těch věcí, jak to vnímáš? Víš, ty se mě ptáš, co radši, ale ono to takhle v našem světě nefunguje. Mm. Já bych samozřejmě úplně nejradši točila filmy, že jo? Tak 2 filmy za rok bych to viděla. Pokud možno ještě jako, abych si ten scénář mohla vybrat. Mm. Tak to je úplně ideální, ale takhle to v našem světě nefunguje. Divadlo je věc, který se nehodlám zbavovat, protože divadlo je takový pilíř mé herecké mravnosti, abych to tak řekla. Když přestaneš dělat divadlo, tak přestaneš dělat to řemeslo. Že si to potom trošku víc fláká před tou kamerou? Sploští se. Sploští.
A ono to divadlo je vlastně daleko pestřejší než to celé natáčení všech těch věcí do televize nebo do filmu, protože to divadlo je soustředěná tříměsíční práce, po každé jiná, protože po každý jiná látka, po každý jiný žánr, po každý jiný režisér. A ono tě to udržuje, ten strojek pořád promazaný a připravený na nějaký podněty. Kdežto, když začneš už pak jenom třeba točit ty seriály, tak už saháš jenom do těch jistých jakoby obálek, ze kterých víš, že vytáhneš to, co se prostě bude líbit. A mě třeba vyvedlo z omilu to, když jsem točila seriál Anatomie života, kde jsem vlastně dostala tak zajímavou a charakterní roli, že jsem konečně před kamerou se cítila hodnotně stejně jako v divadle. Že jsem pracovala s režisérem, který mě uměl na tu kameru poradit, který mě uměl vést, který spolu se mnou tu postavu vytvořil. A vytvořil takovou postavu, že jsem vlastně z toho čtyřlístku z těch zdravotních sester měla úplně největší fanouškovskou základnu, protože vytvořil bytost, která byla opravdu živá a měla nějaké srdce. Jo. Působila pravdivě. A působila pravdivě. A to se málo kdy při televizní práci stane, protože toho času tam není moc a vlastně opravdu čerpáš z toho a jedeš na tu jistotu. A já se proto nechci divadla zbavit, protože se to tak jako říká klišoidně, že divadlo je grunt, ale divadlo je to, co ti dává takovou tu zeď. No, tu podezdívku, to, na který pak stavíš. Je to hrozně důležitý pro mě. Martino, mám ještě dva okruhy otázek. Povídej. A váhám trochu, ale ty jsi mi dovolila, že se můžu ptát na cokoliv. Zeptej. To jest rodina a pak samozřejmě tvoje spisovatelská dráha, protože ty jsi úspěšná spisovatelka. Ty bychom mohli nějak jako uzavírat to naše dnešní setkání. Protože to, o čem teď mluvíš, já tam mám spoustu v hlavě dalších otázek, protože je velmi zajímavé poslouchat, jak vnímáš ty divadlo, to stvoření a tu práci samotnou. Samozřejmě Národní divadlo, to je kolos, že jo? Tak asi není snadné vždycky ty vztahy nějak udržet. A když říkáš neodnášet si ty věci domů, asi je to dost důležitý pro to přežití, že kdyby si to všechno tahala domů, i tyhle ty věci třeba, které vytvářejí nějaké napětí vztahové. Takže pojďme k napětí, které vzniklo asi v tvém životě a ty o tom také nemlčíš v případě tvého druhého manželství, protože vy jste se vzali v roce syna Matouše. Ano, Matoušovi byl rok, takže v 2009 jsme se brali. 2009. Vzala si syna Viktora Prajze a milovala si ho, on miloval tebe, dokonce to řekl i tvé mamince. To vím. Se osmělil. Osmělil se to říct. A vím také, že rodiče jeho nebyli příliš nadšení, že jo, protože on byl v manželství. Jak to všechno snášíš? Je to... Teď se mi zdá, že je to mnohem lepší, ale vlastně ta krize, která deprese tvýho manžela, co to znamená? Jako, jak moc je to těžké? Náš vztah vlastně od začátku nebyl dlážděn samým chmířím a peřím. My jsme našlapovali po střepech ze začátku, protože samozřejmě já jsem byla vdaná, Martin byl ženatý, ale měl dítě, nebo má dítě. Z toho prvního vztahu má dceru, která byla v té době, kdy jsme se vlastně nepoznali, my jsme se znali, my jsme byli dlouhá léta kolegové, 4 roky kolegové v Národním divadle a až pak najednou se... Tak se to stane? Dodnes nevím. Dodnes, říkáš pravdu? Dodnes nevím. My jsme spolu začali zkoušet v inscenaci docela jakoby dva blízké lidi, kteří v té inscenaci byli na sebe nějakým způsobem napojeni, což jako samo o sobě způsobilo, že jsme si začali být blížší i jako lidi, jako kolegové.
A do té doby já jsem si o ně myslela, že je to takový nafoukaný floutek, který miluje drahý hodinky a vždycky sice hezky voní, ale chodí všude pozdě, byla jsem z něho úplně na nervy a je to ten kluk z té slavné rodiny. A měla jsem takovou jako, a je žena, tej má dítě, no tak ať je. A on mě vnímal jako, že pěkná holka, ale zakázaný, teď se to vdalo, takže do toho nepůjdu. A tam to něco odšpuntovalo, ta naše blízkost v té inscenaci, že jsme se spolu začali víc bavit a najednou to bylo takový to, jak když jakoby odkrýváš vrstvu po vrstvě a najednou zjistíš, že si potkal se svou nějakou starou duší, že to je člověk, že jsem ho znala a že už od něj nechci nikdy odejít. No a teď se to začalo řešit, že jo? A to jsou ty problémy, které se ze začátku jeví, že jsou neřešitelné, protože to pouto Martinovo k dceři bylo tak silný a velký, že nám vlastně trvalo 3 roky různého absolutního magnetického přitahování a pragmatického se domlouvání, že ne, půjdeme od sebe, to nemá smysl, musíme to zvládnout. Hold, prostě některé lásky nejsou k tomu určený a to přežijeme. Vlastně jsme za týden zjistili, že to nepřežijeme, takže zase třesk. A takhle jsme v tomhletom napnelismu jsme žili strašně dlouho. A já jsem se rozvedla jako první, se štěstím, protože z mého minulého muže se stal vlastně můj kamarád a my jsme se i jako kamarádi rozvedli, protože jsme pochopili, že naše cesty se prostě rozcházejí a jsme přátelé dodnes. A u Martina to bylo samozřejmě složitější, protože já jsem se svým původním mužem neměla nic než dubový stůl a psa, takže my jsme si to... Komu zůstal pes? Obojí jemu. Obojí jemu a já jsem vlastně neměla tyhle ty starosti, které měl Martin. A proto chápu i stranu těch rodičů, kteří s tím absolutně nesouhlasili, kteří nechtěli, a chápu to i teď z pozice matky, že nechtěli prostě, aby se ta rodina rozpadla, protože ten rozpad rodiny je strašně stresový a je to strašný zásah do života všech, celé té rodiny, široko daleko. A vlastně moc dobře nechápali, protože tam spolu až tak moc nekomunikovali o tom, co ho vlastně trápí. A vlastně to, co ho trápilo v tom manželství, pochopili, až když začal on žít se mnou. Až když dostali vlastně to jiné řešení synova života, tak viděli, že je šťastný a že takhle to mělo být. Ale samozřejmě, že jsme si to museli prožít, museli jsme si, já se musela respektovat jejich nechuť mě třeba vidět a potkávat mě, to naštvání, že jsem vlastně byla ta, která jakoby rozbila rodinu, ale dnes je to týden nebo 14 dní, co jsme byli na promoci Martinovy dcery a sešli jsme se tam vlastně ty všechny rodiny takhle dohromady u toho stolu. A tam nějak prolítl ten anděl nad tím stolem a zašeptal, všechno je tak, jak má být. Akorát jsme si tou cestou prostě všichni museli projít. No. A do toho teda samozřejmě vznikly pak další problémy, protože narodili se nám děti, já jsem přestala pracovat, protože jsem si řekla, že to už nikdy nebude, že bych měla 2 děti. A rychle po sobě, kluci jsou od sebe 1,5 roku a zůstala jsem opravdu 5 let s nima doma. Protože jsem nechtěla ani je nosit po šatnách, ani s nima jezdit někde po natáčení a maminka byla daleko ve Znojmě, druhá babička byla velmi aktivní v té době pracovně, takže jsem prostě zůstala doma, Martina se stal samoživitel a všechny ty věci samozřejmě, které nazbíral tím životem, ty stresy a úzkosti, pak vlastně propukli ve velký problém a ve velkou černou díru, do které spad. A bojoval 5 let s naprostým propadem do alkoholismu a závislosti. A vlastně dodnes má můj velký obdiv, že jednak byl schopný si to přiznat po velkých samozřejmě nátlacích rodiny. Byl schopný přijmout to, že sám to nezvládne. Byl schopný se otevřít, protože můj muž není úplně ten, co tady bude s tebou sedět 2 hodiny a vykládat si. Je velký introvert. A přistoupil na to, že vlastně i trošku vystoupí ze své komfortní zóny a bude třeba v léčebně. A udělal za těch 5 let neskutečný jako kus práce sám na sobě. A nám se jeho terapií změnil život.
Martino, ale já teďka jako nepokládám otázku, já se ti obdivuji. No, není to, já se s tím setkávám dost často, že mě neprávem je přisuzovaná tahle ta svatozář, ale... Jsi moc pokorná. No, on je, ale když, víš co, když do toho pronikneš, do toho světa těch závislostí, tak já už dneska chápu, že jako ano, to přiznám, moje velká deviza je to, že jsem mu vytvořila zázemí, do kterého on se mohl vždycky vrátit. Hmm. Po všech relapsech, po všech recidivách, on, i když jsem byla třeba ze začátku velmi nazlobená, velmi zoufalá, zničená, unavená, tak on vždycky věděl někde hluboce, že jsem tam. Že jsem tam. A že se třeba od naseru za chvíli. Ale to byla ta moje hlavní role. Dělat to zázemí. Ale tu největší dřinu, těch 99% věcí musel udělat on, protože zkuste si odepřít na týden třeba svoji ranní kávu. On je to trošku zásah do života. A když je ta závislost tak hluboká, jakou ji měl on, tak to je opravdu dřina. A je to vlastně nekončící boj. On v tom zůstává. A celá rodina s ním v tom zůstává a nám se úplně změnil život. My jsme přišli téměř o 90% našich přátel, protože jsme zjistili, že jich máme spoustu jenom proto, že s nima chodíme do hospody. Hmm. Nebo oni k nám chodí pít víno. A vlastně málo kdo z našich přátel byl schopen se přátelit s tím novým Martinem, který se z ním stal. Třeba. Takže jako bylo to takový osvěžující a my teď žijeme další kolo jakoby toho vztahu. Pojďme k dalšímu tématu. Já tam mám ještě u toho tvoji aktivitu, kde jsme se vlastně potkali poprvé, to je Seniorina. Ano. Nadační je tam i nadační fond, ale je tam samozřejmě denní stacionář Seniorina, ve kterém, kde pečují o Alzheimeriky a ty se tam najednou objevila. To je další taková ta náhoda, která ti přijde do života a je to, oč víc to bylo spontánní, ten můj vstup tam, tak o to víc to bylo srdečnější, protože já jsem jednou v šatně v mateřské škole úplně spocená v kabátu v zimě, v šále, v čepici, kterou jsem si byla líná sundat, zavazovala botičky svýmu synovi, utírala nudle a najednou mě osloví zezadu nějaká paní a říká mi, paní Prejzová, já bych s váma potřebovala mluvit, já dělám pro jeden nadační fond tady v Praze a my jsme vás chtěli poprosit, jestli byste nechtěla být naše tvář. A mně to tehdy přišlo tak absurdní. A držela jsem toho malého v tom náruči a říkám, já nemůžu být ničí tvář, to jsou mis, to jsou ty pěkný holky, ty modelky. Já nechci být tvář, já budu třeba nějaká vaše jako pomocnice nebo něco takového, protože jsem si říkala, že lidi se známou tváří mají zaštiťovat tyhle ty věci a mají jim pomáhat se třeba zviditelňovat. Takže jsem na to takhle spontánně přistoupila, jenom když mi nebudete říkat, že jsem vaše tvář. A když jsem tam poprvé vlastně přišla a setkala jsem se s ředitelkou té nadace a vlastně celou tou hybnou silou, tou Jarkou Schwarzbachovou, tak jsem pochopila, že mě to zastihlo právě ve správný moment z života, tahle ta iniciativa. Protože v momentě, kdy jsi mladá a bezstarostná, tak se máš starat o útulky pro psy a koťata a dělat takový ty benefice, které jsou kolem tebe. Mm-hmm. V momentě, kdy trošku vyrosteš a vyzraješ a začnou ti tam zepředu, ti předci, kteří jdou před tebou a razí ti ty tunely, tak jich tam začne ubývat. Mm-hmm. A jich tam čím dál tím míň a už je tam třeba v mém případě už jenom moje maminka. A ona, ta smrtelnost se najednou ti takhle přiblíží, tak si říkáš, ano, já musím pomáhat tady, tady tomu rozumím. Já vím, co to je stárnout a vím, co to je pečovat o stárnoucí lidi. Takže proto jsem vlastně k tomu přišla de facto jako slepý k houslím a jsem za to ráda, protože díky nějaký mý spontánnosti se na ten nadační fond nabalilo dalších x lidí, kterým by to nikdy nepřišlo do cesty, kteří třeba i toho využili, toho kontaktu, že tam třeba umístili své stárnoucí rodiče a za to všechno oni zase dál pomáhají tomu, aby ta myšlenka a aby se třeba do té nadace přinesli ty peníze a
Proto já si říkám, že asi proto jsem na světě, že uklidňuju a propojuju. No, jako něco na tom je. Takže pojďme k tomu poslednímu z knížky. Napsala si dvě, jestli aha, to si dobře jsem si poznamenal. Co tě k tomu vedlo? To máš tolik času? Nevěděla jsi, co s časem? No, ať se to nezdá, já mám docela čas, nebo já si ho umím udělat. Obě dvě ty knížky jsou psané brzo ráno. Aha. Protože já v té mé maskulinní subkultuře, kterou mám doma, jsem jediná skřivan. A ty sovy dlouho spí. A já miluju ten tichý dům, kdy oni si tam spí a já si tam jsem sama. Takže dřív, když jsem byla mladší, tak jsem třeba žehlila, dělala takový ty tiší práce. A teď jsem to využila k tomu, že jsem psala. A vlastně já jsem začala psát z nějaké potřeby se ještě nějak jakoby vyjádřit světu. Najednou na určitou dobu mě to umění, které jsem dělala, přestalo stačit. Přestalo vyjadřovat mě samotnou. Protože my herci, my jsme nosiči vody, že jo? My si oblékáme ty charaktery, my často zviditelňujeme režijní vize, záměry. A co ty? Já tam někde jsem a když zrovna nedostaneš do ruky látku nebo téma nebo charakter, který tě nějak bytostně vyjadřuje, tak máš pocit dlouho, že jenom jakoby sloužíš někomu, něčemu, mluví. A já jsem najednou, nikdy jsem to nepociťovala, měla potřebu vyjádřit sama sebe. A z mé schopnosti vyprávět po maskérnách a po šatnách různé historky a věci, jak já je vnímám a zážitky, tak mě spoustu kolegů začalo říkat, že piš to na papír, to je neskutečně vtipný. A tak vznikly vlastně moje první fejetony, které jsem začala uvádět v časopise Národního divadla, pak jsem jich pár napsala pro různé časopisy mainstreamové tady po České republice. No a pak jsem se seznámila s literární editorkou taky úplnou náhodou, které jsem to dala přečíst a ona řekla, jo, piš dál, máš na to rok, posílej mi to, já tě budu korigovat a uděláme z toho knížku. Jak moc tě korigovala? Málo. Je to další stará duše, kterou jsem na své cestě životem potkala. Hodně mě zná, je hodně empatická, hodně ví o mně a někdy stačí, že mi jenom řekne, tady jsi uhla. A já úplně přesně vím, co to znamená. Takže jsem si ji vlastně vybrala i pro edici té druhé knihy, která už byla složitější, protože už je to vlastně ucelený příběh v povídkách a tam už se potřeba více pomoci. A stejně tak málo mi pomohla i s tou druhou, protože vlastně už jsme byli tak napojené, že jsme věděli, kudy kam. No, takže já jsem nezačala psát s nějakou ambicí, že se ze mě stane spisovatelka nebo že budu usilovat o magnézii literu. Já jsem začala psát s touhou. A to je asi velký rozdíl. No. Ty jsi přinesla v tašce ty knížky? Ano, přinesla jsem je. Já je nějak nosím, já je mám pořád v autě za prvé. A nosím je, protože mě často lidi oslovují, že si ji jako můžou koupit v tom knihkupectví, ale že chtějí podepsanou. Takže já je mám tady sebou. To jsem jenom chtěl připomenout. Martino, ty jsi taky v nějakém rozhovoru přiznala, že jsi člověk otevřený. Nevím, jestli jsi užila slova jednoduchý, ale prostě čitelný. Mm-hmm. Je to výhoda? No, já si myslím, že otevřenost je zárukou toho, že se hned ze začátku vyčistí stůl. A že se vyčistí to žrádlo, jak říkala moje maminka. Když dlouho děláš tanečky a obezličky, tak se to celý tak jako zamíchá a zneprůhlední, že z toho pak vznikají třeba nedorozumění, potažmo konflikty. Takže já jsem ráda otevřená a spontánní právě proto, protože ta první věc, která tě mnohdy napadne, ta je vyvěrá ze srdce. A je to ta podstata toho, co vlastně chceš říct. Takže já ani nemám daleko od toho, že někoho pošlu někam. A stejně tak nemám problém být milá na někoho, kdo je milý na mě. No jsi na mě milá, já ti děkuju. Mohli bychom to takhle nějak uzavřít. Já si myslím, že bychom ale měli dát možnost ještě vám se na něco zeptat, pokud se ptát chcete.
určitě se ptejte. Je tu i mikrofon, takže... Tak to je dobře. Všechno krásně a otevřeně. Dobrý, já si myslím teda ale stejně, že bychom měli položit otázku, která se týká spíš tvého pohledu v současném světě, který není snadný. Mám pocit, že ta společnost je polarizovaná, ale to neříkám nic nového, ale ten pocit sdílím. Jak to vnímáš ty a jestli se s tím dá nějak pracovat? Ty jsi naznačila, a to bylo hezký, že si každý v tom našem prostředí má najít něco, co, kde může se projevit. A u tebe to tak vnímám, že jsi člověk vnímavý, nejenom tak, že to zaregistruješ a napíšeš do knížky, ale že jdeš a pomůžeš. Co ale jako vnímáš, jak moc je důležité v současnosti si udržet nějakou pozitivní, nějaký pozitivní pohled na svět? Já bych řekla, co mně se vždy vlastně vrací velmi pozitivně zpátky, a to je nějaká míra vlídnosti. Já jsem zjistila, že i s agresorem, i s agresí se dá jakoby jednat vlídně. Ono ho to prostě přestane bavit. A čímž teda nemyslím agresora teď největšího světového, který je tam, už bych teda svoji vlídnost nechala doma s odpuštěním a tam už bych asi nastoupila jinak. Ale být vlídný za každých okolností člověka vůbec nic nestojí. Nikoho z nás. A já si myslím, že ta vlídnost v kombinaci s nějakým vzděláním z nás bude dělat úplně svrchovanou společnost. A to jsou dvě věci, které já si myslím, že se v naší současné společnosti podceňují. Výchova k vlídnosti a výchova ke vzdělání. A to je, to já vštěpuju svým dětem, svým synům, které připravuji pro nějaký skvělý ženy, který potkají, a sázím boty, že jim předám jako dva vlídné, spravedlivé a muže s nějakým povědomím o světě. Protože když budeš všechno vnímat jenom z pozice svého vlastního obývacího pokoje, tak to prostě nebudeš vidět správně. Martino, Já děkuji, že jsi přišla. Děkuji ti za pozvání, děkuji upřímně. A Kytku, děkuji. Přátelé, já chci poděkovat i vám, že jste přišli. Květinové dary ale nebudou. Nicméně bude příslib, že ještě v prosinci bychom se měli sejít. Upřesníme to, nemáme ještě potvrzeno toho člověka, ale myslím si, že se to podaří ještě před Vánoci, abychom se sešli. Hezký večer a zdravím i všechny ty, kteří nás pozorují přes internet.